Jak byste si počínal, Saturnine, kdybyste dostal rozkaz poněkud neobvyklého rázu? Celý život toužím potom dostávat rozkazy poněkud neobvyklého rázu, pane. Onoho večera vznikla slavná přísaha zavazující Saturnina, že bude osobu jménem Milouš neúprosně stíhat na zemi, ve vzduchu i ve vodě. Že k tomu použije jakékoliv lsti, že potrestá každou dotěrnost ke slečně Barboře, že... Tedy já už si to všechno nepamatuji, ale byla to přísaha hrozné pomsty za to, jak se Milouš o slečně Terebové vyjadřoval. Opravdu si dědeček přál, aby šel Milouš sbírat červy? Chytat ryby v rozvodněné řece mně připadá nemožné. Doslova to neříkal. Ale několikrát se výslovně zmínil o tom, že zahálka může mladého člověka dočista zničit.